Zlom v povolebním vyjednávání v Praze. Koalice Spolu se nedohodla s Piráty na koalici a v jednáních pokračovat nebude. S výzvou k podpoře menšinové rady se obrátí na všechny strany v zastupitelstvu s výjimkou SPD. Podle dosluhujícího primátora Zdeňka Hřiba koalice Spolu nepřišla s přijatelnou nabídkou. Koalice Spolu, která zvítězila v zářijových komunálních volbách v Praze, došla s Piráty po 2 měsících trpělivost. My jsme od samého počátku říkali, že máme zájem, aby koalice Spolu měla v budoucí radě 11 členy, aby měla 6 svých mandátů a zároveň pozici primátora. Podle končícího pirátského primátora Zdeňka Hřiba je nepřijatelné, aby si koalice Spolu ponechala většinu v radě a post primátora. Pro nás je problém, že vlastně nedošlo k žádnému posunu. Ta nabídka je založená na tom, že oni budou mít nejenom primátora, což samozřejmě respektujeme, ale chtějí mít i většinu v radě, ale jejich výsledek tomu neodpovídá. Nerozumíme tomu. Myslíme si, že právě ta nabídka, kterou jsme dali, která znamenala, že nejenom dostanou ty klíčové rezorty, všechny tyto gesce jsme jim nabídli a oni na to v tuto chvíli nepřistoupili. Zástupci koalice Spolu chtějí, aby nové vedení Prahy bylo zvoleno už na 2x přerušeném ustavujícím zastupitelstvu, které bude pokračovat 15. prosince. A zahájí jednání o podpoře menšinové rady. Zdeněk Hřib tak s největší pravděpodobností zamíří do opozice. Jsme nabídli Spolu časově omezenou podporu menšinové radě, aby už v Praze vládli politici, kteří vzešli z těchto voleb. Ten náš časový rámec byl do konce února. V případě dohody by podle Nachera ANO dalo koalice Spolu čas, aby sestavila většinovou radu. Pro Pražany to v tuhletu chvíli znamená jediné, že ta strategická rozhodnutí, které by bylo potřeba na úrovni vedení hlavního města Prahy, tak se zatím odkládají. Letošní vyjednávání o novém vedení hlavního města trvá 73 dní. Je tak nejdelší v historii Česka. Daniela Habešová, CNN Prima News.